Vítám vás u dalšího videa. Dneska budeme dělat to těsnění pod hlavou na Felici. Tak tady máme nový těsnění pod hlavu, originál, jo, od Temaku, přímo pro Škodovku, dával se do Felice, ale tohle konkrétně je z Fabie z 1.4, ale já jsem je dal vedle sebe a mě jsou úplně stejný, protože Fabie má stejný vrtání jako Felda, jo, takže tak. A tady máme hlavu. Hlava je tady, já si odložím opatrně to těsnění, tak. Tady máme hlavu. Jsem tam naklepal novou mrazovku, jak vidíte. Tady jsou ty starý, jo. Protože tady ta jedna mrazovka nám vylítla ven. Zatímco tady ty mrazovky jsou v pořádku. Co se týče rovnosti hlavy, tak hlava je docela rovná. Není to úplně top, ale na vyrovnání to úplně není zralý. Hlava vypadá takhle. Ta je trošku kuzoxidovaná. Je vyčištěná, srovnaná, ručně přebroušená na rovný desce. Na skle, jsem si přilepil šmelgr 15 stovku a nastříkal jsem ji volem a voleštil jsem ji. Ještě jsou tam vidět vlastně původní stopy po vlastně frézování, takže ta hlava v minulosti srovnaná byla. No, někde to třeba vidíte, ty stopy po tom frézování. Tady jsou vidět dobře. No, takže to bohatě stačí na Felici. No a teďka tam teda frknu těsnění, pak hlavu, musíme tam dát tady ty dva štefty, které jsme vyšroubili kvůli držáku altíku. A potom tam můžeme šlehnout tyčky, vahadla a dotáhnu vahadla na 45. Přidělám držák altíku, všechny šrouby v tom pořadí, jak jsem se nastrkal do toho špatného těsnění, jsem se nastrkal ty šrouby původní. Mají očištěný závity. Jo, mazat grafitovou vazelinou je nebudu, ale mají očištěný závity a až budeme dotahovat hlavu, tak se vám zase ozvu. Takže jako první dotahujeme na moment 30 Nm. V pořadí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, myslím. Ne. 11, 12, 13, 14, asi, já nevím, ale mám tam pak zase můžu ukázat fotku, ale neberte to jako návod, jo, prosím vás. Teď jsem dotáhnul 1, 2, takže teďka ukážu další. No. Brian. Tak další. No a tak dál budeme pokračovat po celé palici a jakmile to bude hotový, tak potom to samý, jo, ve šnekovém pořadí vlastně od středu ke kraju dotáhneme ještě na 60 a nakonec na 90 Nm. Nejradši bych tam ještě napálil 120, ať se to prostě kurevsky zmáčkne, ať máme jistotu, že se nám voda nezačne míchat do oleje. Takže až to budu mít hotový, tak se vám ozvu. Takže teďka přidělám alternátor, svíčky jsem tam dal, zapalovací lištu máme v malý fail, tady v tom držáku, že je vlastně dojebaný, takže musíme koupit na vrakárně. Je to dotáhnout těch 90 Nm. Pak jsem ještě ztratil klíč, takže to nemám čím nastartovat, musím ho ještě najít. Taky dobrý. No a ty vole, už dobrý, ne? Ty vole, takže já teďka dotáhnu altík, dáme tam klínový řemen, nejspíš. A ventilový výkol, ale nic jiného dneska nestihnu, takže pak se vám ozvu. No už je to moje nevýhoda, že já když natáčím, nebo vole, když prostě makám, tak ani nenatáčím, ani moc nefotím. Takže samozřejmě, že klidně jak alternátor tam je, tady chybí pár šroubků na servopumpu, tady nám chče přes termostat, to je tady není spona, to vidíte, jo. Teď jsem do toho nalil obyčejnou čistou vodu, jenom trošku, aby se to chladilo nějak. A je do toho nalitej olej, vyjetej olej. Je to ještě trošku od emulze, protože samozřejmě na dně toho motoru nějaká ta emulze zůstala. No a pokud nebude pak unikat voda přes to, tak to bude dobrý. Teďka to jenom chci prostě vyzkoušet, nastartovat to, jestli se to moje těsnění pod hlavou aspoň trošku jako povedlo a uvidíme. Nejvíc si myslím, že to stejně udělala ta mrazovka, takže si myslím, že s tím samotným těsněním nebude vůbec žádný problém.
Tak nevím, co je špatně, ale jdem se na to ještě podívat. No hoši, ještě je to od emulze zajebaný a to je z toho důvodu, že to ještě nestihlo promíchat, protože ona mi nějaká emulze zůstala dole v té olejové vaně a jakož mám ještě dost větý olej, tak jsem tady dostě do té zbylý emulze nalil větej olej a se to spolu promíchá a to zbaví té emulze, pak se to vyleje a nalé se znova pěkně. Termostat na netěstní, jak můžeme vidět. Taky nic moc, no dobrý. Takže Felicie běží, zítra to budeme ladit, to vám samozřejmě ukážu, jak to dopadlo. A to je zatím všechno, co vám ukážu. Teď se zatím mějte, užívejte a čus. Tak, co se týče voleje, tak tady můžete vidět nádherně, že je jako černý volej, jo, a tady můžete vidět jako nádherně, že je to emulze, jo. Tak kdybyste vás tohle zajímalo, tak je to vlastně způsobený tím, že já jsem to vypustil a vypouštěl jsem nějakých 10 litrů a nevypustil jsem to úplně celý, takže ještě na dně ve vaně zůstala ta emulze. Takže, a ten volej se pořádně nepromíchal, ještě, zatím, s tou emulzí. Mně jde vlastně o to, abych tam nalil starý větej volej, který mám zdarma, ten aby se promíchal s tou emulzí, jo, takže třeba po nějakých 10-20 kilometrech. A je z toho jedna černá hmota. No a vodu tam naliju čistou z kohoutku, zase zadarmo. A pak, když se to nesmíchá, tak to funguje. Teď vím, že mám momentálně oleje tulik, ale když tak ještě to můžu zase vypustit, ale možná to dopadne tak, že koupím teda proplach motoru nějaký a že to propláchneme od té emulze, nevím. Těžko říct, co se týče hadic, jestli v nich je voda, tak samozřejmě by termostat chtěl vyndat a přetěsnit. A když si vyndám, tak tady je emulze. Opět. Tady je emulze a je to proto, že emulze už tam předtím byla. V topení. Každopádně já nevím, jak ta moje úprava probíhá, takže opět to je to samý. Budu muset několikrát vlastně vyměňovat vodu a několikrát vyměňovat volej. A moc větýho voleje nemám, takže tady pomůže proplach motoru. A i kdyby tam ta emulze byla, tak jak můžete vidět, tady teda není emulze. Což značí, že emulze tam asi zjevně není. Teď jsme teda povedli luxusně tu převodovku těma sračkama a to nevadí. Na to nejezdí. Takže já ještě musím teda koupit držák zapalovací lišty, protože zapalovací lišta tam nedrží. A ještě musím rozebrat a přetěsnit termostat a vyměnit volej a propláchnout ten motor a to bude hotový.
a ještě tam nasadit ten nasávač, až to bude hotový, tak se vám ozvu po nějaký testovací jízdě, po nějakých třeba 20 kilometrech, jak to funguje to auto, nebo jak to nefunguje. A možná bude ještě teda chladič na výměnu. To si pak všechno povíme, takže se zatím mějte a čus, a jinak oprava se teda povedla, motor běží, jak má. No a je tady konec. Je to tak, Felicie se povedla, Felicie se nám povedlo opravit, jak jste viděli. Těsnění pod hlavou dopadlo dobře, vožky teda propadlý nebyly, hlava moc křivá nebyla, dotáhli jsme to na 90 Nm, což je asi kruťák Feldy zrovna, a jako dobrý ty vole, povedla se. Takže Felda jede dál, jediné co nám do dneška teda chybí, tak je držák vlastně zapalovací lišty, takže to jsem tam musel přidrátovat k hlavě, aby jsme mohli jezdit. Tak po opravě ta Felicie najela, na denním počítadle to vidíte, 61 km 700 metrů. Než tak odjistím kapotu, tak vám to ukážu. Vlastně, co bylo za problém, proč vlastně ta Felda tenkrát začala vážně, tak byl nedostatek vody a problém nedostatku vody byla hadice, co vede vlastně od, máte vodní pumpu, má vede taková malá hadička, pak je na to napojená taková železná trubka a na té železní trubce máte napojenou gumovou hadici, no a ta byla prasklá a je tam neoriginální, dávaná z Bůh ví, z čeho je to tady ta hadice, co pak vede do chladiče. Ten chladič to asi nevšímejte, ten kupodivu ještě chladí. Mrazovka už zase nevylítla, takže je to taky dobrý. A co dál, ještě vám řeknu o tuto. Co tady tam malý úniky vole, který se musí nutně přetěsnit, jo, to taky tady je, jo. Termostat se musel taky přetěsnit, ale jinak jako bomba. Voda se nestrácí, volej se nestrácí, jo. Voda nejde dole, ani volej do vody. Když vytáhnu měrku, tak můžete vidět, jo, je luxusní černá, jo. Prostě paráda, jo. Akorát ve vodě emuze, protože jak vylítla tam mrazová zátka, tak vlastně všechna voda za všechny volejí z těch vahadel šel do vody. Takže, budeme měnit. Jakož tam nějaká emuze zůstala a smíchala se s tím volejem, tak teďka vlastně tu ten volej, co jsem tam nalil, tak jsem měl obyčejný nějaký větej volej, co jsem měl doma 10-40, že jo. Pěkně, teďka se to dohromady smíchá s tou emulzí, promíchá to, propáchne to ten motor. Já nevím, za nějakých třeba 100-200 kiláků se vypustí, nalijeme ještě jednu větej volej a zase to prokoluje, pak vylejeme a už můžeme najít nový volej. To je proplach motoru, stojí nějakých 300-400 korun a tolik prostě stojí nová náplň tady do tohohle motoru. Tady se to absolutně nevyplatí. Vidíte, že emulzy nemáme nikde, že to je fakt jako nádhera. A co se týče té vody, tak tam budeme muset nalít nějakou sračku, která vyčistí chladič a všechny trubky, to je všechno všude emulze. No. Bohužel. Já tu vodu zkusím otevřít, snad se mi nepopařím. Bohužel jo, vidíte to. To je syfl, vole. Bohužel s tím neudělám nic, to je, viděli jste sami, že ta mrazovka byla vylítla a prostě to tak je. No. Takže kdyby někdo věděl o nějaký, to je nám ukápla voda, vole, od někaď koukám. Nějaká netěsnost tady ještě asi bude. A to už bude v samotném těle toho termostatu, kde to se trošku seškvařilo, jak to vařilo. A kdyby někdo věděl o nějaký special čistící sračce, co to vyčistí. Chladič, hladice, termostat, motor a expansku. Bychom tam mohli najít destilku s Fridexem, tak mi taky dejte vědět, taky budu rád. Teď vám to nastartuju, abyste slyšeli, jaký to má chod.
toho motoru už ti čestce viděli nějaký záběry, jak jsem to už proháněl. Musím říct, že ta felda dokonce po tom, co se udělalo to těsnění pod hlavu, jede líp než předtím, jo. Fakt to je jako bomba, jo, ty vole. Takže MPIčko zůstává. Vidíte, že se ani nepřehřívá, jo. Že teplota drží. Takže můj první udělaný motor, no. Ještě co bych tady na tom motoru chtěl udělat, tak jsou rozvody, no. A možná, že se koupí ještě nějaká papka v MPIčku, to nikdo neví. Takže já si myslím, že jako paráda. Tudím bych teda videa o Felici uzavřel. Možná, že pokud zbyde nějaký čas, jestli se pověnujeme tady tý korozy, ta nejhorší, těm pětkám. A tady tý korozy. Ale jinak jako nic v plánu není s feldou. Jaksi. Potom teda, na co se můžete teďka těšit, tak ještě bude budou videa o oktávce, o Škodě oktávy mojí, možná. Budeme asi možná měnit ten bloky vzadu v ramenách, ale jenom možná, to se mi do toho absolutně nechce. Každopádně vám ukážeme, v jakém stavu je, ale nějaký video po dlouhé době. No jako je léto, tak se můžete pak těšit na nějaký video s dachlama a s motorkama všeobecně. No, teďka moc videí není, protože já nemám moc nápadů, co bych vám natočil. To je tak všechno. Mějte se, doufám, že se vám to líbilo. Ozvu se vám s Felicí, jestli se něco změní a těšte se dál. Takže mějte se, smějte se a čus.